Na jednu stranu se na to i těším, na druhou stranu z toho mám velký respekt. No. No bude to 100% na vodě, tam v těch kopcích těžko říct, tam je bahníčko. Kat. Tož, doleva, počkej, doleva, v klidu. Ne, vyhní se mu. Piča. Na jednu stranu se na to těším, protože je to pro mě nová zkušenost, takže pojedeme to, pojmeme to jakoby zkušebně a uvidíme, no, jako na test takový. Levá 4 plus, váže pravou 4 a 80. Ty čo, tady to je... Levá 3, 60, pravá 5, váže levou 6. Ty čo? Píča, iřívaj. Nevím, úplně ještě jsem neslyšel onboard, ale podle nějakých informací, co říkala Jirka, tak prostě mě přeslechl ta pravá pět, co tam byla přes ten horizont, tak prostě bohužel brzdila si až na tom horizontu, kdy už pak utekla prdel a pak už to byla kolostřešní kombinace. Byl jsem rychlejší na brzdách, ta zatáčka prostě přišla jindy, než jsem já si to přebral v té hlavě, že má přijít. A chtěl jsem tam už tady za nějaký čas po těch ranních trápeních, protože tam se mi nejelo vůbec dobře. Sešlo těch věcí a je to prostě nováčkovská daň taková prostě pro mě. No.